Lukáši, ty jsi to dokázal! That was absolutely amazing! Ale pár si myslí, že dostane kluka z vesnice. Když se mi podařilo vyhrát první mistrovství Evropy, mistrovství světa, tak já musím říct, že jsem si to vůbec neužíval. Mě táhlo k tomu úspěchu to, že jsem chtěl, aby lidi byli prostě pyšní na Českou republiku a podobně, než to, aby byli hrdí na nějakýho Krpálka. Mám husí kůži, no. Tak jsem se totálně rozbrečel a nemohl jsem to zastavit. Napsal jsem mu, Krpoši, seš genius. Jsem byla úplně zlomená a nemůžu o tom mluvit. Halasíky motinarius. V ten okamžik to bylo pro mě velmi těžký. Oh, that's going to be a score! Oui, mais c'est très bien que ce soit passé comme ça pour lui, j'ai envie de dire.